dobrý den, dámy a pánové, já vás tady zase vítám po týdnu u nás na památníku Zámeček, kdy jsme si pro vás připravili v rámci 80. výročí Heidrichiády přednáškový cyklus. Dnes k nám zavítal opět jeden z předních českých historiků, tentokrát pan profesor Michal Stehlík, který je pedagogem na Univerzitě Karlově, ale i zaměstnán jako specialista v muzeu, konkrétně v Národním muzeu. Tímto bych mu předal slovo a doufám, že si přednášku užijete. Děkuji za představení, dobrý den všem. Já jsem rád za pozvání a jsem rád, že jste našli čas v tenhle krásný den navíc na takové traumatické téma. To, že nebude úplně z nejšťastnějších. My když jsme diskutovali, jak se vlastně postavit v případě, co bych já měl přednést v rámci Heidrichiády, tak já jsem se nechtěl vracet ke konkrétnímu roku 1942 anebo fušovat do regionálních dějin v rámci konkrétních osudů třeba Pardubicka, Silver A a toho, co je tady obecně známější, ale vzhledem k tomu, že jsem teď hlavním autorem výstavy, která se bude otvírat za 3 týdny, za 4 týdny v Praze na téma právě Heidrichiády, tak jsem si říkal, že nebude nezajímavé se podívat, jak jsme se jako stát, jako společnost vyrovnali s tím obdobím Heidrichiády, respektive obdobím války mezi lety zejména 45 a 48, jaké to mělo ozvuky, jak jsme třeba srovnatelní s Evropou, což může být zajímavé v těch obecných věcech. A nebude to vyčerpávající ve smyslu, že vám představím celé to tříletí, jak se vyrovnáváme vlastně s druhou válkou. Chci se vlastně podívat, jak se připravují podmínky, jak se dělá rámec toho, jak se ohlédneme za tím fatálním válečným obdobím. A rovnou jedna obecnější teze, tady je hrozně důležité, že šlo o období, které bylo společenským šokem. Něčím, co ta společnost do té doby nezažila a musela se vyrovnávat s tou nečekanou situací okupace protektorátu, staného práva, poprav, také nějakým způsobem. To znamená, už tady hraje roli politika, už tady hraje roli, jak se nastaví legislativa. Ta politika bude velmi jako důležitá a zásadní, protože každý radikální trest se dá využít nebo zneužít vůči nějaké skupině obyvatel. Někdy je to spravedlivé, někdy někdo propadne sítem. Pokud mohu hned na začátek doporučit traumatickou, ale úžasně zpracovanou knihu, tak je to publikace Benjamina Fromera, což je americký historik, který napsal o československých retribucích velmi analytickou knížku, jak jsme se vlastně vyrovnávali jako my Češi a Slováci, pozor, jsme pořád v československém kontextu, s tou válečnou zkušeností. Čili primárně se samozřejmě zaměřím na to období 45-48, ale to, co je tady zajímavé a třeba se bude týkat i osudu Silver A a konkrétně třeba příkladu Četníka Karla Pulpána, je záležitost obnovení procesu po roce 48, což také nebylo výjimkou, že se k některým věcem ještě vrátil po únorový komunistický režim, aby je soudil znovu a většinou odsoudil. Ukážu některé příklady, jak se vlastně vyrovnáváme od příkladu parašutistů přes konfidenty, samotnou protektorátní vládu, což bylo obrovské téma, emblematický případ Franka, velmi politický případ slovenského prezidenta Tisa, nebo velmi specifickou skupinu protektorátních novinářů v rámci retribucí, anebo něčeho, co se nazývalo malý dekret, neboli provinění proti národní cti. Tam se ocitneme i v jedné fotografii s Vlastou Burianem a s tím, jakým způsobem probíhala ten veřejný proces vlastně s lidmi, kteří se měli provinit vůči tomuto. Vždycky s konkrétním příkladem se budu snažit na to vystoupit s nějakou obecnou charakteristikou. Proč se to děje, komu se to děje a vlastně v jakých jsme souvislostech. Na začátek samozřejmě musím vysvětlit vlastně, co vůbec bylo retribuční soudnictví, na základě jakých zákonů, k čemu se vlastně přistoupilo, s jakou vůlí a pak na konci naopak ty otevřené případy po roce 1948 a pro mnohé velmi absurdní otázka amnestií, zejména v 50. letech, což se bude týkat období mezi Gottwaldem a Zápotockým, kdy nakonec dostávají vlivem státní bezpečnosti amnestie třeba lidé ze Sicherheitsdienstu, kteří stáli i za lidskou tragédií, aby byli omilostněni, vyreklamováni z vězení a posláni do západního Německa jako případní agenti státní bezpečnosti. Jo, takže na jedné straně tady je ohromná jako veřejný apel na
potrestání a ten fašismus, nacismus, a dneska víte při aktuální situaci, jak je fašismus kluské slovo, jak se používá v tom veřejném prostoru. A druhá věc je, jak i ten režim, který s ním jako mlátil ostatní po hlavě, a máte karikatury s Miladou Horákovou zákovým křížem a na druhé straně máte podpis Zápotockého pod milostí pro Maxe Rostoka, šéfa SD Kladno, který vyjíždí do západního Německa. Jo. Takže to je taky naše vyrovnání, nevyrovnání se s tou situací po roce 1945. A pak samozřejmě veřejný obraz, jak třeba parlament už v roce 1947 hodnotil retribuci, jak jsme se vyrovnali s tou válkou a už tam je vidět, jak v úzovkách nejsme schopni se shodnout. Tam jsou takové dvě slovíčka. Zda měli jsme trestat, na tom se shodli všichni, ale jak? Někteří řekli, že to bylo příliš měkké, někteří řekli, že to bylo příliš tvrdé, třeba v rámci počtu poprav. Budu tam říkat jedno možná zvláštní číslo, dostanu se k němu. Československo se stalo rekordmanem Evropy v jednom čísle v rámci retribucí a trestu. Zmíním vlastně v čem, což je zvláštní i vůči tomu, jak se trestalo ve Francii, jak se trestalo v Norsku, jako vůči kolaboracím, v dalších zemích, ale my jsme se stali jako fenoménem z hlediska toho, jak jsou naše retribuce postaveny, vysvětlím to blíže. Mnohdy fotografie či mapa vydá za mnohé líčení. Tady samozřejmě pro ten základní politický a legislativní rámec je zřejmé, že jde o vlastně to, s čím se jede do republiky, to je košický vládní program, kde je definováno nutnost potrestání válečných zločinců, kolaborantů, zrádců, Němců, Maďarů a tak dále. Tam už se dostaneme postupně do jednoho rozporu, protože na jedné straně mají být Němci vysídleni, na druhé straně v úzovkách někde je pojmu vyčištění zemí nebo deportování a na druhé straně mají být potrestáni tím vězením. Čili mnohdy se naopak ti, kteří byli vinni v úzovkách pod falešnými identitami, snažili dostat do odsunu, aby nemuseli být souzeni. Čili ta německá otázka se v té retribuci trošku začala stávat takovou zvláštně dvojsečnou. Jenom v obecné tezi. Přestože košický vládní program vznikne z velké části z pera komunistů, kteří napíší základní strukturu v Moskvě, tak ty retribuční zákony, zejména ten velký retribuční dekret, podle kterého se má trestat, ten má svoje parametry napsané v Londýně, ve smyslu, jak potrestat, včetně jako velmi tvrdých věcí. Několikrát vám to zopakuji a budu s tím otravný, ale jedna z těch základních tezí té retribuce byla, to je velké, tam nebylo právo na odvolání při tom rozsudku. To prostě nebylo vloženo do toho zákona. Vy jste se proti tomu rozsudku třeba nejvyššího trestu nemohli odvolat, což je úplně fatální a rozdíl proti třeba ostatním legislativám ostatních zemí. Zpátky k tomu košickému vládnímu programu. Tam vlastně byla veliká schoda v tom trestu i v tom trestání. Byla tam velká schoda, jakým způsobem to má v podstatě být použito proti těm, kteří se zpronevěřili, včetně novinářů, protektorátní vlády, politiků, členů prostě vlajky a dalších organizací. Ale třeba když čtete záznamy, kdy se baví mezi sebou vedení komunistické strany, tak Gottwald tam má velmi jasnou tezi, kterou komunistická strana velmi rychle začne prosazovat. Retribuce jsou obrovská šance utnout buržoazii u samého základu, ve smyslu, to je ta střední třída, co kooperovala s nacisty. To znamená, když sáhneme víc do té takzvané střední třídy, tak je to pro nás jako bonus využít retribuce pro sebe. Což se stane ještě v několika případech třeba vůči odnímání volebního práva. Vy jste jenom na obvinění podle malého dekretu jste nebyli třeba připuštěni k volbám, i když jste třeba ještě nebyli odsouzeni. Pak vás osvobodili nebo očistili, ale volby mezi tím proběhly. Čili ta dochází v tisícům případů třeba k omezení volebního práva na základě těch retribucí, ale k tomu se ještě dostaneme. Žijeme v systému Národní fronty, to je systém omezeného počtu politických stran, které se dohadují mezi sebou a má to dvě základní pravidla. Nesmí vzniknout opozice, všichni musí být ve vládě, to je jedno pravidlo. A druhé, jakoby musíme se všichni dohodnout. Čili i ty debaty, které potom probíhají na vládě a ty kruté střety jsou o tom, že vlastně neexistuje reálná opozice a všechny ty čtyři české strany, komunisté, sociální demokraté, lidovci a národní socialisté se musí vlastně dohodnout. Velké téma je samozřejmě vysídlení, odsun jinými dobovými pojmy. Všechno to vychází v první fázi z dekretu prezidenta republiky a zmíním tu legislativu těch retribučních zákonů a pro retribuce bude hrát potom velkou praxi konkrétní praxe soudů a jmenovaných takzvaných lidových soudců, což se zase ukázalo, že v něčem nebyla ta hlavní slabina toho celku. Hlavní slabina byla, že když ten soud rozhodl špatně, tak neměl tu odvolací instanci. To znamená, vy jste mohli špatně rozhodnout, ale nebyla šance, že by někdo nad vámi to ještě jako vám vrátil a nebo dal zpátky. Zase to opakuju a
to je ten problém těch konkrétních soudů, kde se mnohdy vyřizovaly osobní účty. Což je vždycky v tom revolučním jako tranzu problém prostě sklidnit a s nějakým odstupem zase zpátky, když poodstoupíme. My dneska jako pseudo moudře 80 let po Heidrichiádě, 70 a více let po konci války, tak moudře nahlížíme, co se stalo špatně po 45. Ale to, co těžko si dokážeme ztotožnit, je atmosféra doby. Ta atmosféra té frustrace. Máme za sebou lidice, máme za sebou ležáky. Jsou tady lidé, co se vrací z koncentráku. A samozřejmě to chtění trestu tady je obrovské. To my vlastně se nedokážeme vrátit do té mentality, jako potrestejme, zničme, odsuňme, oni nás chtěli vyhladit. Jo, to je něco, co vlastně z toho zpětného pohledu nesmíme ztrácet, že tu atmosféru velmi silně ovlivňovalo. Konkrétní praxe retribučních soudů, ale hlavně příklady, na jakém základě se funguje. Dekret prezidenta už z června 1945 o potrestání nacistických zločinců, zrádců, pomahačů a o mimořádných lidových soudech, takzvaný velký retribuční dekret. To je ten úplně základní, který v podstatě definoval hlavní roli obžaloby, následně soudu, samozřejmě byla tam možnost obhajoby, nemožnost odvolání. A když to už zmíním po třetí, ale já vám k tomu odvolání ještě zmíním jednu věc. Ta praxe v českých zemích podle té legislativy byla nastavena tak, že vy jste mohli být pouze omilostněni milostí prezidenta republiky, pokud jste dostali trest smrti. A na tu milost od doby odsouzení jste měli 3 hodiny. Ne 3 dny. 3 hodiny. Samozřejmě občas se někde počkalo, nepočkalo, ale v podstatě v drtivé většině příkladů se věšelo 3 hodiny poté, co ten rozsudek padl. Pokud vám příbuzní, další přátelé nevyřizovali předem u prezidenta Beneše, a pozor, Beneš až snad na výjimky, jestli vůbec jsou, nekontrasignoval milost bez doporučení ministra spravedlnosti, což byl drtina. A těch milostí, jak budeme vidět, jako tolik opravdu nemilo. Tak vy máte 3 hodiny po tom odsouzení, aby přišla milost od prezidenta, jestli jako vás popraví nebo ne. Proto budeme první v Evropě v jedné statistice. Slovensko ku podivu má 48 hodin. I tam funguje podle Slovenské národní rady prostě trošku jiná legislativa, ale i tam to samozřejmě je docela brutální. Ale i tam je rozdíl. Jako mít 2 dny na něco, když se stane omyl, samozřejmě ve 2 dnech co uděláte v poválečném chaosu. Ale 3 hodiny. V nemožnosti odvolání je celý systém, který je nastavený a vlastně se žene dopředu a jakmile prostě soudce řekne vinen a trest smrti a pokud nemáte dny a týdny předem zajištěného advokáta s podepsanou milostí téměř, tak se skoro bez šance. Tak to jenom zmiňuji, charakter toho retribučního soudnictví byl vlastně takhle ostrej a nastaven opravdu jako téměř nemožně v rámci odvolávání. Pak je dekret prezidenta republiky o Národním soudu, kde samozřejmě se vytvoří orgán, který má soudit jakoby ty vrcholné, protektorátní vláda. Předpokládá se soud s Emilem Háchou, ale on umírá ve vězení. Předpokládá se soud a proběhne s Josefem Tisem v rámci prezidenta slovenského štátu a proběhne včetně trestu smrti, ještě budu zmiňovat velmi složitý případ. A to jsou ty velké, prostě, velké soudní případy, na které se prostě nahlíželo s velkou mediální pozorností. No a potom v říjnu 45 byl vydán dekret o trestání některých provinění proti národní cti, což je záležitost takzvaného malého retribučního dekretu. Tam bylo maximum, tuším, rok vězení, případně velké pokuty, záležitost ztráty zaměstnání a podobně. Ale tady je to další záležitost, která v podstatě se velký retribuční dekret na to naráží. Já nejsem právník, tak možná se budu mýlit, interpretuji Fromra, ale malý to má úplně základně. Velký dekret byl z velké části postaven na pojmech jako vlastizrada, velezrada, spolupráce s nepřítelem a tak dále. To všechno je v legislativě v nějaké formě už před rokem 1939. Ale provinění se proti národní cti není v legislativě před rokem 1939. Čili vy jste mohli být odsouzeni a souzeni retroaktivně. To znamená na základě toho, co neplatilo jako zákon, když jste žili a někdo vám zpětně řekl, že budete za něco souzeni. Zase vyvolá to mimořádná válečná zkušenost. Nic podobného se nečekalo, nic podobného nebylo. A přesně Vlasta Burian může zaměstnávat lidi, kteří jsou určeni na totální nasazení v říši v divadle, aby je neposlal do Berlína a i nám, do Drážďan. Pak stačí jeden sketch v Českém rozhlase, kdy paroduje Jana Masaryka a proviní se proti národní cti a nakonec je odsouzen na malý dekret. Zpětně prostě za tohle retroaktivní provinění. Takže to vlastně fungovalo taky v tom veřejném prostoru. Velmi se to začne používat před volbami 46.
Protože i když jste byli obviněni z malého dekretu, že jste se providěli proti cti, že jste někde hajlovali, že jste byli ve vlajce, teď se zjišťovalo, zase byli nebo nebyli, tak vám v té chvíli pozastavili volební právo. Takže jenom to obvinění stačilo, že jste nemohli k volbám, což byl velký tlak třeba komunistické strany v Praze, obvinit co nejvíc lidí v Praze, kde čekali tak na stejno s národními socialisty, byť nakonec toho nebylo tolik, jak i sami národní socialisté říkali, aby těm lidem pozastavili vlastně volební právo na základě prostě malého dekretu. To ještě neznamená, že nebyla spousta lidí, která se neprovinila proti něčemu podobnému, ale jenom je to otázka, kdo propadne tím sítem a co je vlastně reálné. A samozřejmě exekuce, toto je obrázek vlastně popravy z 6.9. 45 primátor Pfitzner, pražský primátor. Je to jedna z posledních takhle masových poprav. I potom noviny, když přinesly zprávy, jakým způsobem se rodiny tam vodily děti, podívejte se, budou věšet lidi, když to trošku přeženu. Tak i tehdejší vláda jednala, že už je to příliš do toho veřejného prostoru a začala další popravovat na uzavřené vstupy. Vstupenky ve věznicích. Na Franka přišlo to snad 5 000 lidí na vstupenky, ale už to nebyla prostě 10 000ová manifestace někde před Pankrácí na Pfitznera. Podíváme se, jak prostě pověšejí pražského primátora. I ta atmosféra doby, taky to o něčem svědčí. A teď to vítězství. V českých zemích bylo podle statistiky Benjamina Fromera odsouzeno 723 lidí k smrti, a vykonaných poprav je 686. Skoro 95% toho, když padl rozsudek, tak došlo k odsouzení. Je to na procenta nejvyšší číslo z těch srovnatelných v rámci Evropy. Mezi, nikoliv jako počtem, ale když se podíváte, že Francie, kde řešili okupační zprávu Vichy, kde řešili kolaboraci poměrně masivně, já tam ještě jeden francouzský příklad budu mít, tak tam vlastně se pohybují na nějakých 11%, protože měli úplně jiný systém odvolání, úplně jiný systém milostí. Norové vypadají jako drsně, ale oni mají v úzovkách 25 kolaborantů, které prostě chtějí vlastně pověsit. Není to, že před soudy předstoupí přes 700 lidí s téměř nemožností revidovat svůj proces. To neznamená, že z těch 94% to není drtivé, třeba 92% gestapáků, SSáků, skutečných kolaborantů a tak dále. To tím jako nikdo nespochybňuje. Jenom ten v úzovkách právní systém, že to ještě neznamená, že tím někdo, byť pravděpodobně, že ano, nepropadl směrem k tomu, že byl popraven, aniž to bylo reálné. Ale drtivě se to mělo zaměřit samozřejmě na ty reálné viníky. Zopakuji absenci odvolání, pouze milost prezidenta, 3 hodiny od rozsudku, na Slovensku 48 hodin od rozsudku. Slovensko je zajímavé, že tam jako co je na papíře ne vždy platí, v tom jsme jako větší rakouští cifršpioni než ti Uhři. Trošku, jako my nesmíme mluvit o národních povahách, nic takového neexistuje, jako historici. Ale na Slovensku se velmi často čekalo víc než těch 48 hodin, pokud nebude milost, nebo pokud nedojde k nějaké změně. To znamená, tam těch poprav vlastně tolik není, když se podíváte na Slovensko. 65 odsouzených a 27 vykonaných poprav. Oni jsou na polovině než české země. Nehledě na to, že Slováci si velmi úzkostlivě vybírali, koho před ten soud budou posílat, protože, že to zjednoduším, příliš malá země, příliš mnoho vzájemných známostí a dokonce i za války někteří luďáci podporovali komunisty, někteří komunisté v rámci liberální strany, bylo to tam jako menší a vlastně i tenhle ten vztah se velmi rychle projevil, jenom těch 48 hodin v počtu vyřízených milostí byl velký rozdíl. Ale ty 3 hodiny, ten fatál jako toho českého jako razítka, prostě toho rychlého trestu, je v podstatě rekord v rámci horizontu celé Evropy. Čili rekordman Evropy, ale v úvozovkách. A vlastně od toho 6.9., od téhleté veřejné popravy, která byla opravdu jako masivní, se ustoupilo od těch veřejných a přistoupilo se k těm uzavřením. Teď bych možná přistoupil od toho celkového případu k tomu, co vzbuzovalo samozřejmě pozornost té veřejnosti. V tomhle případě logicky nějak souvisí s Heydrichiádou, anebo nějakým způsobem se vlastně myhlo zejména kolem toho roku 1942.
Nejklasičtější případ toho, co se prostě bere kolem případu Anthropoid, parašutista skupiny Outdistance, který se skakuje na jaře 1942, kde si utelče zase s chybou společně s Opálkou a Valčíkem. Je to ten, který nakonec dojde do Pečkova paláce a nakonec skrze prozrazení adres přechovávatelů se dostanou nacisté i na adresu těch parašutistů v kostele. Čurdovi po válce přitížilo hned několik věcí. První z nich byla, že samozřejmě je tady ta fatální věc, kterou nechci opakovat, by byla samostatná přednáška, spíš když chodíte na tyto přednášky, tak budete velké věci, ty věci znát. Samozřejmě je to udání, které vedlo k popravě mnoha lidí v rámci odboje 42 a samotných parašutistů. Druhá věc, co se po válce velmi řešila u těch konkrétních případů, on dostal finanční odměnu, sice ne tak masivní, jako byla slibována, a aktivně ji využíval. To se hodně řešilo třeba v případě četníka Pulpána a toho druhého se řešilo, kdo odměnu využil nebo nevyužil, když ji dostal za něco. Čurda ji prostě aktivně využíval. A pak jsou další věci, změna nové identity, kdy si vezme německé jméno a pracuje pro gestapo. A to, co mu přitíží vlastně ještě fatálněji, je to, že on se stane prostě normálně volavčí, součástí volavčí sítě, kdy do ní láká další parašutisty z dalších skupin. Takže přímo je nasazen na skupinu Antimony, přímo zaviní zatčení Františka Pospíšila ze skupiny Bivouac, čili aktivně v uvozovkách hraje toho parašutistu, vstupuje mezi ty odbojáře, nakontaktovává další a pak je v podstatě nechává zatíkat. To bylo úplně fatální, co mu vlastně přitížilo. S tím, že po válce se vlastně nejdříve přihlásí na četnické stanici, že je západní voják. Ty si ho zapíšou a nechají ho chvíli v uvozovkách běhat. Podle posledních, jsou asi tři různé teorie, řeknu to nejpravděpodobnější, ale neberte mě detailně za slovo. Teprve, když zjistí, že jde o Čurdu, že jde o zrádce, tak ho definitivně zatknou a nakonec je odsouzen k smrti. Ještě to budu zmiňovat i u příkladu Williama Gerika. On v tomhle případě nežádá o milost. Ale pozor, on je popraven 29. dubna 1947. To není věc 45. nebo dokonce 6. Ono to má, jako jeden z důvodů je, není to jediný, jeden z důvodů je, že samozřejmě ta nová československá správa, vojáci a další neměli tolik informací z protektorátu. Takže oni jsou společně s Gerikem a dalšími velmi systematicky a dlouho vyslýcháni, aby byla zmapována ta situace. Kdo je další kolaborant? Čili jde o celá jako dvě léta, dva roky, kdy prostě z nich získávají informace, pak se to posouvá, pak teprve jdou k soudu a jsou odsouzeni společně s Gerikem k trestu smrti. Tak to je jeden příklad, který souvisel vlastně s parašutistickými skupinami. Druhý je složitější. Složitější ne ve výsledku, dopadlo to úplně stejně. Ale to je William Gerick, parašutista skupiny Zinc, který se skočí zase chybou, celá skupina se skočí chybou výsadku na Slovensku, nikoli v protektorátu a už při překročení hranic je tam obrovský problém, kdy narazí na celníky a dochází ke střelbě. Sice je zastřelí, ale Oldřich Pechal jako šéf skupiny se dostane do potíží. Každopádně William Gerick je slovenský občan, parašutista, radista, má v Praze kontaktní adresy a se skočí v březnu 42 na Slovensku. Dostane se do Prahy, ty adresy mu selžou, bydlí na hotelích, ale tam byly už nutné přihlášky, už se mohl dostat vlastně do zájmu bezpečnosti. A on se 4.4. pro sebe v bezvýchodné situaci přihlásí na policii, respektive na četnictvu. A zkouší takovou hru v první fázi, že je slovenský občan, ať ho vydají do slovenského štátu. Což samozřejmě gestapo neučinilo a okamžitě si ho sebrali. A zase zpátky, po válce je mu to samozřejmě vyčteno, sečteno a je také popraven. Je to trošku jiný případ. Vždycky se snažím, jako neříkám nahlížet z druhé strany, ale podívat se, to je takový jasný příběh. Parašutista složil slib republice, seskočil do protektorátu, nezvládl ani první týden, přihlásil se na četnictvu, pak dokonce chvíli slíbí spolupráci s gestapem, k tomu se ještě dostanu. Ale to je rok 42, to je 22-letý kluk ze Slovače, který se ocitne v Praze. To řeknu jednoduše. Prostě ne každý psychicky zvládl tu situaci, kdy se ocitne v tomhle prostředí v rámci nárazu a on to prostě reálně nezvládl. To, že něco slíbil a pak za to zaplatil, je jedna věc. Ale zase musíme nahlížet prostě to, jak ti lidé vůbec vnímali svět a on se ocitl v úplně cizím prostředí a nezvládl to. Slíbil spolupráci s gestapem, pak se snažil vymanit. Bohužel v rámci toho, že nechce spolupracovat, se svěřil jednomu z konfidentů.
Augustinu Přeučilovi, který ho udal. Takže Gabčík mám, teda Gabčík, jde Slovák. Gerik má úplně jiný osud, kdy vlastně on se dostane na Pankrác, do Malé pevnosti Terezín a po dubnu 43 do Dachau. A mezi těmito lety 43 a 45 je v koncentračním táboře. Pak je osvobozen, přihlásí se na ministerstvo obrany jako západní voják, že teda přichází z koncentráku. Tam mu sdělí obvinění, že vlastně jako ho mají mezi zrádci. On uteče ke své jednotce původní, aby se za něj zaručili. Ty mu řeknou, že je zrádce, že ho zatknou podruhé. A zase je toto vyšetřování 2 roky v rámci všech kontaktů a ocitá se před soudem. Gerika i Čurdu třeba vyslýchá jeden z parašutistů skupiny Wolfram, Čestmír Šikola, a on má ve svém deníku nebo ve svých pamětech tezi, že Čurda byl jasný případ na popravu. U Gerika já sám nevím, říká ten parašutista z jiné skupiny ze 44. roku. Každopádně Gerik u toho soudu byl také shledán, prostě vojenská zrada, udal se nepříteli a je také popraven, úplně stejně jako Čurda v tom roce 1947. A zase jako ukázka osobností, osob a poprav konfidentů. Augustin Přeučil, abychom vnímali, jak ta válka vlastně jako funguje. Augustin Přeučil byl vyslán gestapem už do zahraniční armády po 39. roce. On je 2 roky v zahraniční západní armádě v Británii jako agent gestapa. Pak přeletí v roce 41 zpátky do západní Evropy s letadlem a začne dělat agenta provokatéra v protektorátu. Je nasazen na Williama Gerika, aby zjistil, jestli chce opravdu spolupracovat nebo ne. Když zjistí, že Gerik chce utéct se spolupráce s gestapem, tak ho udá, jako spoustu dalších, a vede spoustu těch volavčích sítí, včetně Čurdy a dalších. V červnu 45 už je zatčen a zase v dubnu 47 popraven. Je to jeden dalších z těch, které vyslýchají prostě déle, aby se zjistili vlastně okolnosti jejich fungování. Ale to je vlastně až netypický případ konfidenta, který se dal do služeb gestapa bezprostředně po začátku války, včetně schopnosti. Není teda jediný jít do západní armády, jeden z československých občanů německé národnosti teda se nechal dokonce vysadit v Británii jako tajný agent, ale velmi brzy ho chytli a nakonec popravili. Ale jsou to případy tohoto typu. Toto se týká vlastně případu Silver A a v konečném důsledku širšího regionu je případ četníka Karla Pulpána, který vlastně zastřelí posledního člena skupiny Silver A, radistu Jiřího Potůčka, 2. července 1942, což je vlastně případ, který se poté řeší jak v rámci protektorátní policie, gestapa, tak po válce, kdy jsou výslechy právě Pulpána i četníka Holznauera bezprostředně poté, pak jsou výslechy 45. je s nimi soud v 46., který je zastaven pro nedostatek z důkazu, že by se něčeho dopustili. Oni neustále mají tu tezi, že prostě viděli spícího muže, který sáhl po pistoli, a tím se to prostě táhne dál. I v 47. je vězněn Karel Pulpán a opět propuštěn a řízení je zastaveno. A mezi tím se právě řeší to, že Karel Pulpán získal také odměnu, tuším, 10 000 korun za dopadení Potůčka, stejně jako Holznauer, ale Pulpán si je nevyzvedl a po válce je odevzdal na té knížce. A potom v těch výpovědích po 45. si oba potvrzovali, což je otázka zase, věříte protokolům, nevěříte protokolům, že nebudu teď řešit samotnou střelbu, ale že když prohledali Potůčka, tak u něj našli kontakty a adresy na další, které Pulpán roztrhal a snědl a zbytek zahodil do pole. Při vědomí toho, že by to mohlo znamenat pro následování ostatních. Tím se mimo jiné také hájil. Já to zmiňuji, protože ani ty retribuční soudy po roce 45 tenhle ten specifický příklad českého četníka vlastně neodsoudili v rámci ani dlouhého vězení na tož popravy, a máte tady mrtvého parašutistu. Prostě zjišťovali okolnosti a řekli ne, tak to nebylo. Ale po 48. se opět otevřely některé případy prostě na popud už komunistické justice a Karel Pulpán dostal trest 5 let a četník Holznauer 2 let. Není to jediný případ, kdy se znovu otevřely případy po 48., když prostě byla nespokojenost s tím, jak to dopadlo i v tom retribučním soudnictví. Dodnes nedávno vznikla, tuším před rokem, dokonce diplomová práce s velmi podrobným vlastně líčením všech těch výpovědí v případu právě Karla Pulpána. Takže pro někoho jako pro badatele Jadu Čvančaru, když se s ním o tom bavím, je to jasný vrah parašutisty. Podle téhle práce tato nehodnotí, jenom sčítá vlastně a analyzuje ty jednotlivé výpovědi. Retribuce
Zároveň nejsou nějaký jako pražský systém nebo centrální systém. Oni jsou z velké části opřeny o místní podmínky. Teď nebudu zmiňovat pardubické podmínky, říkám, nerad nosím dříví do lesa, ale naopak prostě, jak to funguje třeba v těch regionech, mnohdy dochází třeba i k vyrovnání s koncem války a některé tragédie teď nám poběží všechna výročí povstání takzvaně pražského, ale my jsme trošku pozapomněli, co se děje v tom regionu, v jakémkoliv vlastně. A já rád používám jeden naprosto fatální, mám se za drastičtější fotografii, příběh z Vysočiny, já jsem rodiště, kdy vlastně v Třešti, to je maličké městečko, hezké, příbuzné tam měl Franz Kafka, je to prostě jako hezké místo, vznikl revoluční národní výbor 5.5.45, ale bohužel místem zápětí z příkazu Jihlavy, kde byly velmi aktivní SSáci, projíždí, nebo je tam poslána jednotka SS, která vlastně obsadí město mezi 6. a 7. květnem 1945. A nakonec, na samém konci války, což ještě tragičtější, je třeba Velké Meziříčí, kde zemře 60 mužů 7. května popravou SSáku. A na samém konci války je popraveno 33 místních mužů, kde je jako fatální role pracovnice jihlavského gestapa místní rodačky, vlastně Herty Kašparové, vlastně mladé holky vlastně, něco přes 20, která jde po jednotlivých domech v Třešti, kdybychom to řekli takhle, a místo od místa říká, ten byl v revolučním výboru, ten tam nebyl, ten tam byl, ten tam nebyl. A takhle si vyřídí účty z části nepřátel své rodiny nebo svými spolužáky dokonce. Říká se, z těch 33 cirka 17 lidí jsou čistě osobní její jako rozhodnutí. A poté uteče už 8. května, jsou zastřeleni 7. května. 8. uteče do Dolního Rakouska, kde ji shodou okolností poznají po dalším jako půl roce. A je dovezena zpátky a vlastně to je, protože sice v Praze ty veřejné popravy už nebyly, ale to se netýkalo všech regionů. A třeba 13. září 46, tohle je fotka z Třešťského parku, kde oni udělali veřejnou popravu uvnitř parku, kde se zvali všechny obyvatele Třeště na ten veřejný trest. Teď nastane, že potrestáme, zabila vám otce, dědy, syny, tam to bylo od 17-letýho kluka po 60-letýho. A je to vyrovnání s tím jako květnem 45, právě v rámci toho retribučního soudu, a je to jedna z velkých zase jako veřejných poprav právě v rámci viny toho května 1945. Což jsou věci, které jsou v uvozovkách, které byly vnímány v rámci těch obyčejných osudů. Kolaborant, udavač, SSA, gestapák, a teď přišlo jako velké politikum. Teď přišel ten Národní soud a velký politikum protektorátní vlády. Definitivu toho rozsudku nad protektorátní vládou dokumentuje tenhle ten vtip, který, když vám to přečtu, dělal jsem, co jste mohl, ale pro vás vás nemine. Tak proč k čertu nedokážete, že jsem protektorátní ministr, byl bych osvobozen hned. A to je vlastně ten šok těch lidí, kdy vlastně v uvozovkách obyčejný udavač dostane trest smrti a má 3 hodiny na odvolání. A obrovské politikum protektorátní vlády. V dubnu zahájen soud s protektorátní vládou v roce 46. Už od začátku je tam vlastně snaha, je to vidět jak na jednáních vlády a jejich zápisech, tak na interních jednáních jednotlivých stran. Je to ta hranice, kde politika začne nebo nezačne zasahovat do justice. No, to je vždycky průšvih každého státu, když se nám to takhle proroste, tak systém je v pytli. Kdy vlastně zejména komunistická strana se snažila najít maximum na konkrétní kolaboraci zejména ministra zemědělství Hrubého, aby prostě každopádně padl rozsudek smrti, a vlastně komunisté prosazovali ještě než ten soud začal a začal probíhat, a pak se to stala teda praxí po 48., kdy se o rozsudcích smrti rozhoduje jinde než u soudu, ale předem. Komunisté prosazovali nejméně takzvaně 3 špagáty pro protektorátní vládu. Národní socialisté ministrem spravedlnosti drtinou říkali, no aspoň jeden pro ministra Hrubého. Jo, ale to jsou úvahy na úrovni politiků bez toho, aby tam byl soud. A ten soud se jim vlastně vymkl v konečném důsledku, kdy vlastně ano, státní žalobce v červnu navrhne Krejčímu a Hrubému tresty smrti, což je protektorátní šéf vlády až na konec období, Bínertovi 20 let, což byl chvíli potom předseda vlády na konci,
Kamenický a Kalfusovi nenavrhl, to nechal uvážení soudu, kdy dokonce ani nebylo navržena míra trestu a každý to měl vlastně jako ve zdůvodnění jiné. A nakonec ten soud byl obrovským šokem i pro společnost. To nebyl jenom šok pro ty politiky. Soudce nakonec těm bývalým předsedům vlády Jaroslav Krejčí 25 let, Richard Bírnet 3 roky, v situaci, kdy se popravuje 698 lidí různého provinění, tak tady celou dobu ti lidé žili, že nahoře je vláda, která hajluje, která to jako vede s těmi Němci a oni mají najednou jakoby úplně frustrační pocit toho trestu, netrestu. Hrubý dostal do životí, ten byl opravdu vnímán jako největší kolaborant s nacisty. Kamenický 5 let českého žaláře a Kalfus byl uznán vinným, ale bylo mu zároveň jako uznáno, že pomáhal rodinám zatčených a vlastně nebyl potrestán. Ministr protektorátní vlády nedostal trest. No proto ty vtipy, které potom běžely, my dostaneme tresty smrti, ale ti, kteří tady vlastně s Němci vládli, nedostanou nic. To byl obrovský šok, teď jednala o tom vláda, vzájemně se hádali, minister spravedlnosti se snažil definovat, ale to je přece jako spravedlnost, protože soud má být nezávislý. Komunisti, jaká nezávislost, když lid žádá potrestání. Nakonec nedošlo k revizi ve smyslu, že by tresty smrti byly zavedeny a prostě nikdo z té protektorátní vlády nebyl odsouzen k trestu smrti. Takže jako by ta nevyrovnanost v tom veřejném prostoru byla najednou obrovská, kdy v regionech se popravovali konkrétní lidé za něco, zatímco prostě ty, kteří byli na prvních stránkách prostě týdeníků, národní politiky, lidové, kteří hajlovali během Heidrichiády, což jsou ty velké trizny mezi 4. červnem a 3. červencem, tak vlastně z hlediska jako pocitu těch lidí vlastně došlo i k něčemu jako špatně. Naopak emblematickým příkladem, který se samozřejmě nedalo čekat nic jiného, byl vlastně K.H. Frank, který je vlastně v květnu 45 utíká z Prahy, je zadržen v Rokycanech, to byla ta snaha těch lidí opouštět vlastně to území, které osvobozovala nebo zabírala, nebo jak to nazveme, Rudá armáda, k Američanům. Souzen v březnu až květnu 46, odsouzen k smrti 21. května 46. Tady je vlastně zase kapitola pro právní dějiny, vznikl o tom dokonce film, tuším Viktor Price hraje toho obhájce, na téma, jak hájit K.H. Franka. Když přijmete obhajobu podobného člověka, to samé měli obhájci, což bude další téma, Josefa Tisa. Jak hájit tyto lidi, aby nedostali nejvyšší tresty, což je nějaká jako čest advokáta, a zároveň, aby to nebylo formální. A třeba právě Kamil Ressler se dostal velmi silně do hledáčku jako antikampaně, zejména zase z komunistického tisku a velmi ostře, že hájí prostě nacisty a potom si to odnesli po 48. roce. Každopádně Frank byl popraven 22. května 46 na dvoře Pankrácké věznice, to už bylo teda na ty speciální vstupenky do toho interiéru, a poté pohřben prostě anonymně na Ďáblickém hřbitově, což je takové to místo, které opravdu jsme v památníku pardubickém, které má svoje osudy, ale když si vezmete, že na Ďáblickém hřbitově v tom obrovském areálu tahle země během 20 let, mezi lety 39 až 59, pohřbí K.H. Franka, předtím Jana Kubiše, Josefa Gabčíka, potom tam odhodí Josefa Toufara, pak tam skončí Zdena Mašínová, to je prostě místo neuvěřitelné, kde se koncentrují vlastně dějiny země, jakým způsobem se tady ty osudy jako dramaticky vlastně odehrávají. Tohle způsobilo a dodnes to funguje jako vlastně obrovský problém. Já jsem si to zažil, byť nejsem nejstarší ročník, ale na vlastní kůži, já jsem v první polovině 90. let studoval na Slovensku, kde ještě jako ten poslední mečerovský ozvuk byl zároveň spojen s tím nacionalismem, kdy Josef Tiso vyvzlínával jako ta úžasná osobnost, která vlastně byla prezidentem toho prvního slovenského štátu. A soud s Josefem Tisem je obrovská kauza, protože my jsme se zatím bavili hodně o těch českých zemích, ale tady se obnoví Československo. A tady se musí udělat něco, mimo jiné jako i soudním případem, kdy se řekne, že Slovensko není přece ten poražený fašistický stát, ale je to součást vítězného Československa a my se s těmi fašisty jako vyrovnáme. A to je potřeba jako artikulovat i třeba soudními procesy. Lidé jako Vojtěch Tuka dostanou trest smrti, což byl opravdu jako nacista ze vším všudy, ale třeba Alexander Mach jako ministr vnitra, zakladatel Hlinkových gard a člověk, který stál i za velkými perzekucemi
co by během povstání dostane jako něco přes 20 let, protože zase má své kontakty mezi Husákem a dalšími. Ale každopádně Tiso se stane vlastně jako velkým emblematickým případem té doby a v něčem podobně se očekávalo teda, když ta protektorátní vláda dopadla, jak dopadla, tak co bude s Tisem? Je zadržen v Rakousku a je tady docela jako vyjednávání dokonce mezi velmocemi, jestli ho nenechat v exilu v nějakém klášteře, nebo jestli ho vydat v Československu. Velmi tvrdě se snaží Tiso jednat, nebo tvrdě, snaží se jednat s britskou vládou, že je to prostě hlava uznaného státu, protože slovenský stát byl po roce 39 uznán nějakou chvíli i jako velmocemi, protože vlastně ještě nebyla válka 14.3.1939. Ale v daný moment třeba si vyžádají i názory Vatikánu, který je velmi neutrální a řekne, že nemá zájem na tom, aby tenhle jako fašistický prezident byl chráněn. To znamená, Tiso je vydán mimo jiné v říjnu a vemte si jen to období. V červnu je zadržen a trvá to do října 45, než proběhnou ty negociace mezi velmocemi. On to nenechá se převízet, jako Franka zajali, vyslechli, vydali v nějaký fázi. Tady to trvá prostě nějakou dobu. Slovenští biskupové vydávají dopis vládě, kdy prosí o šetrnost a smízlivost. A už tam bylo vidět a vychází to i z tehdejší jako dobové atmosféry, že významná část slovenského obyvatelstva nebrala Josefa Tisa jako osobu, jako válečného zločince. Přes všechno, co se dělo, tak ta slovenská státnost spojená s tím katolictvím byla velmi silným momentem a přinejmenším tady byla snaha takzvanou šetrnost, že ve výsledku to spojilo vektor Češi popravili Tisa. To funguje vlastně dodnes v určité skupině slovenské společnosti. Probíhá soud mezi prosincem a potom dubnem 1947. Už jenom ta složitá příprava, co tomu Tisovi vlastně dát za vinu? Rozbití státu? Nebo ty válečné zločiny? V jaké fázi? Nakonec je Tiso jediný na místě, protože Ďurčanský je v zahraničí, on dostane trest smrti, ale v exilu, takže nic. Ale Tiso je odsouzen k trestu smrti a teď nastane opravdu jako spousta těch retribučních věcí nebo Národního soudu už je víc politika a méně trest jako takový, kde nastane fáze politického jednání. Teď je odsouzen v té Bratislavě prostě k trestu smrti a má se k tomu vyjádřit Slovenská národní rada. Ta řekne, že se k tomu nechce vyjadřovat a posune to na vládu. A vláda má doporučit nebo nedoporučit prezidentu Benešovi milost. V té chvíli Beneš píše Gottwaldovi autentický dopis, ve smyslu jsem připraven dát Tisovi milost, pokud to podpoří vláda. Nepůjdu proti vládě, ale dám mu milost. Jsem připraven, ale je to na vás. A takhle si vzájemně jako přehazujou, kdo bude ten, který řekne, Tiso má viset v konečným důsledku. Beneš se tím zbaví té poslední instance, protože on má být to, ke kterému to vyvzlíná a řekne ano nebo ne, ale on předem, ještě než nastane hlasování vlády, řekne, já se zachovám podle vás. No a dopadne to tak, že vláda 17 z 23 ministrů je pro trest smrti, jenom čeští lidovci a Slovenská demokratická strana je pro milost. Takhle to doporučí Benešovi a Beneš řekne, neuděluji milost. A Josef Tiso je 18.4.47, takhle ve třech dnech, když vidíte ty, jak to běželo zase rychle, popraven. Řeší se i jeho pohřeb na tajno, protože se schází někde tisíc lidí jako Slováků, kteří ho chtějí uctít v rámci pohřbu. A už to běží v rámci toho martýra. Tam se vyrobí pro tu katolickou, fašistu, ale katolickou část ten mučedník v rámci státu. To nejvíc, co Tisovi vlastně ublížilo a je vlastně dokladem toho válečného zločinu. Samozřejmě je tam úplně jednoznačná věc, on pošle slovenské vojáky proti Polsku i proti Sovětskému svazu. 18 000 slovenských vojáků dojde až na Kavkaz. Jo, to je prostě válečný akt. Ale to nejhorší je mezi březnem a červencem 42. Slováci si schválí protižidovské zákony a chválí se, že jsou ještě protižidovštější než norimberské. A pošlou své židy prostě do vyhlazovacích táborů přímo na východ. Přičemž za každého žida, že takhle ještě platí z německé správě 50 marek. Za každého vyvezeného, že se ho jako zbaví. Tak to ti se nedokázalo odůvodnit, řekl, že udělal spoustu výjimek z těch transportů. A on tam byl ten, který udělal výjimky a zároveň podepsal zákony, které posílali v podstatě do těch transportů všechny. Takže to bylo hlavní, co vlastně se mu... Je zajímavé, když úplně odbočím, abych to odlehčil, protože je to fakt temné téma, jaké máme různé dějiny. Vždycky to říkám na příkladu agenty největší Čech nebo největší Slovák.
No, my Češi si z těch dějin děláme legraci, když půjde nejhůř nebo vlastně furt. Takže když je největší Čech, tak vyhraje Cimrman a musíme rychle říct, na Cimrmana se nedá hlasovat, musíte prostě najít někoho jiného, tak je Karel IV. A fajn. To je jako náš přístup k dějinám. U Slováku bylo velmi zvláštní a proto zmiňuji prostě Josefa Tisa. Oni, když měli svoji anketu před 5 lety, tak slovenská televize spustila spot, v kterém byly takový jako fleše těch osobností a tady Hlinka, a tady Štefánik, a tady Štúr, a tady Tiso. A teď jako to vzbudilo všeobecný šok a vlastně BBC, která vlastní tu licenci, si řekla, ale my nedovolujeme hlasovat o válečných zločincích. V Německu taky nehlasovali o Hitlerovi, kdo ví, aby to dopadlo, jako největší Němec. Tam to se nesmí, to je v pravidlech. A ty jsi byl odsouzený za váleční zločiny. Čili teprve poté slovenská televize změnila celou natočenou kampaň a vyhodila Tisa z hlasování, ale oni o něm chtěli nechat hlasovat. To je taky rozdíl těch dějin, jak je vnímáme v tom 20. století. Jiný rozdíl je, to už jsou takový jako fun facty, české zajímavosti, ve smyslu, že Slováci mají mezi první desítkou nejvýznamnějších osobností 11 lidí, protože mají celá metodě spolu. A z těch 11 lidí jsou 4 faráři. To jsou naprostý rozdíly v to, jako ve vnímání velikosti toho národa a dějin. Ale toho Tisa zmiňuji prostě, že vyvolával vlastně tyhle ty reakce. Specifické viny, které vlastně se jako, já to zmíním ještě jako světovým příkladem, byli novináři v rámci retribucí a trestů. Protože co je vina novináře? No, že píše a podporuje okupační režim. Ale to je kolaborace, to je podpora režimu. Je to trest na špagát, jakoby intelektuální zločin, když to řeknu, masmediální zločin. Každopádně už v květnu bylo tak vnímáno v celé Evropě. To je hrozně zajímavý, jako velký téma. Britský historik Tommy Judd o tom má celou knihu o francouzských intelektuálech a Francii. Já to zmíním jako rozdílnost. Kdy vlastně už v květnu se objevuje zpráva, že 34 novinářů bylo vzato do vazby. A to jsou přesně jako šéfredaktoři těch arijských bojů, AZ, Venkova a dalších. A nakonec jich před soudy skončilo 21 a byli souzeni za spolupráci vlastně s okupačním režimem a kolaboraci. Ale i Nové Československo vlastně odsoudilo k smrti 7 novinářů, šéfredaktorů největších deníků. Nováka z arijského boje, Kožíška z Moravských novin a Poledního listu, Alojze Kříže z protektorátního redaktora rozhlasu, Krychtálka, což byla strašlivá osobnost, vnímaná v rámci Venkova, Křemena z AZ-u, Wernera z Českého slova a v nepříjemnosti Weitauera z Večerního slova a Obnovené přítomnosti. Ministr Drtina podal právě u toho Křemena, šéfredaktor AZ-u, žádost o milost, kterou mu Beneš podpořil. A potom Drtina ve svých jako vzpomínkách říká, já jsem udělal chybu. Mně nedošlo, že když požádám pro všechny, že by Beneš v tomhletom, jakoby v téhleté intelektuální vině jim všem milost dal a nechal by jim do životí. Ale všech dalších 6 nebo 5, nebo nepřímost, bylo popraveno. Vlastně tou intelektuální vinou toho novináře, který podporuje ten režim tím slovem. Čili ta vina není jenom konkrétní udání, nebo to, že vlastně jste jako konfident, nebo SSák, nebo gestapák, nebo jste součástí v podstatě nějaké volavčí sítě. Vina je, když šéfujete a děláte masmediální obraz 6 let okupačnímu režimu a nakonec ten retribuční soudnící řekne, ano, je to důvod vás vlastně pověsit. Dobově to bylo zakotveno jednoznačně takhle. Když vystoupím z té české logiky, proto to zmiňuji, že je to vlastně hrozně jako zajímavé téma, tak je to otázka vlastně třeba Francie, která má úplně podobné příběhy, samozřejmě masivnější. Tohle je příběh, který je vlastně tam zmiňován úplně jako emblematicky, protože Robert Brasila byl prostě vnímán jako zlaté dítě žurnalistiky, literatury, talentovaná, prostě měl za sebou École Supérieure, prostě jako high level francouzské inteligence. Byl to přesvědčený antisemita, vnímal jako dobře nebo pozitivně fašistické systémy, už předtím, než přišel Hitler, když to řeknu jako zjednodušeně. Takový měl názor na svět. Během francouzské okupace podporoval sjednocení Francie pod okupanty. Říkal režim ve Vichy, ten je jako polorežim, spojíme se jako velká nacistická Francie. Podporoval popravy levicových politiků, psal prostě, má víc lidí vyset, když jsou prostě levicový komunismus, nechceme, bolševismus je zlo.
navštívil Katyň, když se otevřely hroby v rámci dubna 1943 a byla tam delegace novinářů z celé Evropy, což zase, když odbočím, je vlastně ne krásný, ale zajímavý doklad nečernobílosti dějin. V Katyni popraví Stalina NKVD prostě tisíce polských důstojníků. Ty hroby otevřou nacisté v roce 1943 a řeknou, podívejte se, bolševici zabili Poláky. A teď ti západní spojenci, včetně Britové a další, řeknou, aha, Sověti asi zabili Poláky, ale to se nesmí říkat, protože Sovět je spojenec. Takže dojde k obrovské vnitřní krizi mezi polským exilem a dalšíma. Je to prostě obrovský problém, čili ta pravda se vlastně nesmí říkat ani v té úrovni prostě spojenců. A tehdy byl jako zvláštní případ, to je moje oblíbené téma, omlouvám se, Goebbels připraví plán, že z každé okupované země, že to nebudou Němci, z každé okupované země budou vysláni 2-3 intelektuálové, který pojedou podívat na katyňské hroby a napíší o tom potom články a řeknou, podívejte se, viděli jsme bolševické zvěrstvo. To je zlom války 43., kdy už začíná Goebbels hrát tu kartu, my si se prohráváme, ale přijde bolševik, braňte Evropu, když to zjednoduším. A ten Brasila je tam jako hvězda mezi francouzskými novináři, a teď to moje oblíbené téma, ale za Čechy tam jedou dva lidé. Spisovatel František Kožík, autor největšího spěrotu, a profesor patologie Hájek, který bude po válce pitvat i mrtvolu Jana Masaryka. A Kožík jako s tím má ohromný problém, protože vidí ty hrůzy a pak se z toho snaží vykličkovat, ale po válce se mu to taky jako vrátí pěkně obviněním v rámci malého dekretu a syndikátu novinářů, protože se stal součástí vlastně stejného systému, kdy vlastně lidé od Belgie po Norsko až protektorát se měli podívat do Katyně. Je to odbočka, ale vlastně ta nečernobílost je v tom strašná, že i potom v roce 45 Kožík napíše, já jsem musel říkat, že to byli Rusové, všichni víme, že vraždili jako Němci ty polský důstojníky. Takže vlastně ta nepravda jede dál po tom 45. roce. Ale vrátím se zpátky do té logiky. Tohle novináře odsoudí ve Francii k trestu smrti. Tady zase, jak ta Francie je osvobozena dříve, tak oni ty tresty jedou hrozně rychle. Prostě tady se ještě bude bojovat, ale tam už se trestá. A objeví se obrovská kampaň za milost, kde prostě výrazná část francouzských intelektuálů, prostě Camus a další, podepisují vlastně odpor proti trestu smrti, oni to říkají, za intelektuální zločin. Protože třeba ten prokurátor má takové ty řečnické otázky během toho soudu s tímhle novinářem. Kolik střeštěných mladíků jste podnítil v boji proti partizánům? Za kolik zločinů nesete intelektuální odpovědnost? A to je zpátky, to má vlastně úplně stejnou logiku. A to není jenom intelektuální, to je role médií. Role trestu pro média. Taky žijeme v mediálním světě, kdy si každý říká, co chce. Ale vlastně ta válka to tak vyostřila, kdy vlastně nakonec jsou to ty nejvyšší tresty. A není to naše výjimka, a proto říkám tu Francii, kdy se vlastně nakonec je neúspěšná ta petice a toho člověka taky popraví. Za ten intelektuální, za to intelektuální provinění. A není sám mezi popravenými francouzskými novináři. A pak už je ten malý dekret, jak už jsem zmiňoval, provinění proti národní cti, kdy vlastně ve většině buď se trestala změna české národnosti na německou, řadová členství ve vlajce nebo svatoplutových gardách, udavačství, kolaborantství, společenský styk s Němci. No, společenský styk s Němci, takže prostě tady máte Bárovou, Mandlovou, Buriana a všichni prostě na malej dekret v rámci společenského styku s Němci jste prostě proviněni, aby to bylo ještě vidět, koho všeho trestáme. Vy jste si užívali barandovských studiích a lidé trpěli. Propagování a podpora režimu, studium Čechů na školách s německým vyučovacím jazykem. Takže dokonce, když bylo jako potřeba pohaně, tak on studoval na německém gymnáziu, místo aby šel na český. A on je z té rodiny, která podporovala tohle. Což byl třeba problém některých rodin, protože my máme jako Češi zavřené vysoké školy. Ale dal se studovat na německých vysokých školách. A když ta rodina měla buď konexe, umělo se německy nebo byli zpřízněni, tak se chodilo dokonce ve výjimkách na německé univerzity ještě studovat, ale už to bylo provinění proti cti, když jste si jako zastudovali jinde. Byly takzvané trestní nalézací komise, čili to bylo trošku vymaněno z klasických jako soudů. Nemáme moc jako jasných čísel, každopádně je to skoro 200 tisíc případů, skoro 180 tisíc případů, co ty komise měly vlastně probrat. V mnoha případech to bylo vráceno jako neodůvodněné. Odložili 88 tisíc
46 tisíc odsoudili a 44 nedořešených předali okresním soudům. Tak se to takhle, takhle rozdělilo. Ale šlo vlastně o 10 tisíce lidí, kteří si prošli vlastně tímhle, těma komisema. A tyhle měli teda výhodu, že se mohli odvolávat. Tvoj Burian si prošel odvoláním a jedno úspěšný, po druhý neúspěšným. A mnohé tresty prostě nebyly pravomocné, ale některá řízení se dokonce protáhla až do 50. let, jo, se za vámi táhlo prostě něco z toho protektorátu. Což zase byla teze, národní socialisté to rádi používali po prohraných volbách 46 v Praze, kolik tisíc lidí komunisté zbavili díky malému dekretu volebního práva a o tolik jsme prohráli. Jo, oni prostě prohráli o nějakých 18,5 tisíce hlasů v Praze. Nad komunisty. A říkali, a důsledkem je malej dekret. No úplně nebyl, to by museli být všichni v té době jako obviněni v Praze, ale drtina to použil jako, když fňukali, že prohráli, že to je ten dobrý důvod. Že... To neznamená, že komunisté ten trend neměli, ale otázka je, nebyl tak kvantitativní, jak čekali. A další věc, která se jako pojí s tímhletím obdobím, je otázka osobních kariér. Na straně těch obviněných, ale těch soudců nebo prokurátorů, samozřejmě, když šli vstříc té atmosféře a třeba vstříc komunistické straně, tak začali dělat významné kariéry. A jeden příklad za všechny, samozřejmě jako nejvyšší kariéra soudická v jistým způsobem, to je také soudce retribučních dekretů. Josef Urválek, kterého všichni budeme znát proces s Horákovou, Slánským a dalšími, jako to zuřivého prokurátora, později soudce nejvyššího soudu. Bezprostředně po válce předtím byl v sociální demokracii, vstoupil do KSČ, angažoval se jako žalobce u lidového soudu v Českých Budějovicích, pak už je v roce 1947 pro své úspěchy jmenován náměstkem národního prokurátora v Praze. A jako veřejný žalobce mezi zářím 45 a 47 měl 152 osob a trest smrti dostalo 12 odsouzených, do životí 7 a další. Každopádně v rámci těch Českých Budějovic to byl nadprůměr výkonnosti oproti ostatním číslům. Prostě navrhl víc trestů smrti než ostatní kolegové, prostě byl to ten jako tvrdší prokurátor a poté vystoupal k 47. na tu národní prokuraturu a pak se stal prokurátorem v rámci těch státních soudů v těch 50. letech, včetně potom té role u toho nejvyššího soudu. I tak se dělala kariéra v rámci toho poválečného období. A tady už se dostaneme na ten rámec po tom roce 48, kdy vlastně po únoru 48 se obnovují některé retribuční procesy. Samozřejmě zapomíná se na nějaký západní charakter odboje, to je vlastně obecný trend. To znamená, mnoho z těch lidí, kteří byli třeba spojeni s tím partizánským hnutím se západními paravýsadky a podobně, jako umlčováno. Prostě je to jeden z důvodů, proč se ležáky nemohou stát Lidicemi v jisté době, protože příběh Lidic je v uvozovkách čistší pro propagandu a do výboru si sedne Václav Nosek jako ministr vnitra a další, zatímco u těch ležáků musíte říct něco z kontextu Silveru a západní paravý zesadek se nehodí. To znamená, vyčleňování té paměti vlastně funguje, samozřejmě vyzdvihování východů a hlavně pro naše téma těch retribucí, trestů, vyrovnávání se, tady funguje revokace těch uzavřených případů z období 45 a 48. To je ten půl pána, to jsou třeba další. Třeba ta tragédie Velké Meziříčí, kde zemře v květnu 45-60 mužů, pak jednoho z nich, co přežije, soudí, že špatně zorganizoval situaci, osvobodí ho, ale po 48. protože to byl lidovecký poslanec, tak znova jde před soud a dostává 5 let. Prostě jsou to revokace věcí, které se uzavřely do 48. roku a spousta těch lidí samozřejmě kombinace kriminalizace, emigrace a potom poslední, ta temnější kapitola, která souvisí s tím vyrovnáním, nevyrovnáním, jsou ty zvláštní amnestie. Případ prostě sám pro sebe. Historik Jiří Plachý na tom hodně pracoval v rámci takzvaného případu Fritz. Tohle to je prostě Max Rostock, což byl šéf Sicherheitsdienstu Heydrichovy tajné policie na Kladensku, který byl součástí lidického případu, včetně prostě příkazů, organizace a všeho. Podařilo se mu uniknout ze země v první fázi, pak byl zatčen, dovezen zpátky, postaven před soud společně s dalšími a v srpnu 1951 odsouzen k trestu smrti. Prostě za věci, které reálně jako napáchal, zejména v tom 42. roce nebo ke konci války. Potom se začaly řešit, tady patří 192, to v Římské říši nebudeme. Nejvyšší soud znovu odsoudil s nějakými formálními změnami k trestu smrti a v té době oni podali žádosti o milost prezidentu Gottwaldovi.
Max Rostock od uvěznění až po ten 52. neustále nabízel státní bezpečnosti spolupráci, že udělá cokoliv, že bude hlásit na spoluvězně, že v podstatě se nechá prostě zangažovat k jakékoliv možné spolupráci. Opět tresty neproběhly, ale už po smrti Gottwalda schválili znovu trest smrti a tresty smrti prostě milosti nebyly uděleny. A tam je zase vidět, když ten případ nechci moc dopodrobna ukazovat, ale tam je zase zajímavé, jak ne všechny rezorty spolu mluví. Tady běží prostě spravedlnost, tresty smrti, prezidentská kancelář. A dokonce se stanoví, že milost není udělena, to už je za Zápotockého, a budou za 7 dní za Úsvitu popraveni. Když se to dozví státní bezpečnost, tak vyreklamuje, jsou to všichni tihle, plus Vávra Stařík, což je šéf jedné odbojové skupiny, třetího odboje. A oni toho 28. srpna popraví jenom toho Vávru Staříka. Ale všechny ty generály vyjmou, že došlo k nějaké formální chybě. A nepopraví je. Následně 8. září 53, podívejte se na ty dny, bylo schváleno usnesení, aby cestou milosti byl změněn u odsouzených nacistických generálů dosud nevykonaný trest smrti na trest odnětí svobody na doživotí. Prostě státní bezpečnost si vyběhala, že má plány s těmito generály v rámci rozvědky na západ. Západní Německo se stává tím problémem do budoucna. Oni je nechají vězení, ale nechají prostě mezi potvrzením, že milost nebude, a mezi tím, že vlastně UVKSČ se dohodne, že Zápotocký udělí milost. To je ještě další věc, že ten systém funguje na kolektivní orgán. Ten prezident taky není ten, který si jako sám rozhodne o všem. A já teď dělám, bohužel, ale je to zajímavé, biografii Zápotockého, takže jsem se hrabal i přesně v těchto agendách. Takže on dá na ně a udělí milost. Takže ve chvíli, kdy jsme si řekli o všech těch popravených jako za války a po válce, tak tito lidé třeba spjati s Lidicemi, a teď si vemte, jaké jsou Lidice emblematické, jako to nejhorší, co se jako tady stalo. A na téhle schůzi je Zápotocký, Široký, Dolanský, Bacílek, Čepička, Kopecký, Dovotný. Jeden prezident, budoucí předseda vlády, nejmocnější muži vlastně země, schválí, že tihle lidé nebudou popraveni. A v roce 59 je Rostock připraven na vysazení do západního Německa s falešnou úkoly v rámci jiné identity a je prostě v rámci akce Fritz vysazen prostě, že má hlásit a dostat se do vojenských kruhů bývalých nacistů a dalšího a hlásit propojení s armádou a vlastně budování, protože v té době už je západní Německo v NATO a oni se chtějí dostat a infiltrovat těch skupin. On teda funguje jako správný německý Sicherheits Dýn, zápětí se jim na to vykašle. V podstatě to nezafunguje, on se jenom zachrání krk. A vlastně ty jeho zprávy jsou k ničemu a pak to uloží a takta po několika letech on umírá v nějakém jako spokojeném důchodu. Ale vlastně dokázal mezi lety 51 až 59 jako přežít to nejhorší a dostat se zpátky do Německa, jako kdybychom to řekli pateticky, jeden z vrahů z Lidic. Jo. I takhle funguje retribuce, která neproběhne. To je vlastně další vlastnost toho poválečného vyrovnání. Abych vás nedržoval zase tak zase dlouho, slíbil jsem tak hodinku, kterou jsem překročil, tak se omlouvám. Pak je to, jako, jaký to má vlastně veřejný obraz a jaké je to mentalitě. Už jsem mluvil o tom, že vlastně musíme vnímat dobovou mentalitu v té poválečné frustraci. Prostě lidé, kteří čekají na zatčení, kteří se bojí, kteří mají popravené v rodině, kteří mají lidi v koncentráku. Nelze se divit v podstatě akce reakce. Je to prostě velmi jako rychlá frustrační záležitost, která jako posttraumaticky funguje, potrestáme, vysídlíme. Pak je to politika versus spravedlnost. Jo. Retribuce od začátku nemohou být nepolitické, kdy i tam dochází prostě ke střetům, zejména mezi ministerstvem vnitra a spravedlnosti. Vnitro pod komunistickým noskem chce být tvrdší, jasnější, údernější, více trestů smrti, více jako vězení, drtina se snaží jakoby brzdit, byť i národní socialisté jsou hodně nacionalističtí. A ve chvíli, kdy to nejde, tak komunisté mají jako velmi silně svůj nástroj, což je Rudé právo a dokáží medializovat ty věci velmi silně, nehledě na to, že pod ministerstvem informací, kterému vládne komunista Kopecký, je Československý rozhlas. A ty redakce jsou velmi brzy poobsazovány vlastně komunisty. Šéfem rozhlasu se stane Španělák, prostě také komunista. Takže je to obsazeno, ty mass media, i ten veřejný obraz je vytvářen vlastně tímhletím. A už jsem zmiňoval tu tezi Klementa Gottwalda. Retribuce jsou nástroj, jak podetnout buržuazii.
tu střední třídu, která si prožila a prokličkovala se protektorátem a my jim teď dáme prostě za uši. Byl problém s vysídlením právě ve smyslu, že mnoho Němců se snaží, ti, co byli vinni, dostat do těch deportací, aby unikli vlastně tomu trestání. Velkým tématem bylo to volební právo, zejména v tom roce 1946. A pak se objevili samozřejmě i kritici té retribuce. Ale jako z obou stran, kdybych vzal jako kritika, který byl velmi ostrý vůči průběhu, vůči počtu popravených, vůči nemožnosti odvolání, tak to je třeba Pavel Tigrit. Byl v menšině. Jsou lidé jako Luděk Forman nebo Jan Kolár, který píší, Helena Koželuhová, který píší prostě teze o tom, že jsme vlastně jako nezákonní ve chvíli, kdy není možnost odvolání. Jako potrestejme, ale v řádném systému. No a pak třeba, když probíhá v roce 1947 debata v parlamentě, která hodnotí retribuce, tak se přesně rozštěpí a třeba bratr Edvarda Beneše, Vojta Beneš, říká, bylo to málo, chtělo to víc. Jak to, že nezemřelo více než 1000 lidí? To neříká, on to říkají komunisté, ale tam se to jako rozevře. Mezi to jiní říkají, byli jsme moc hladiví a nechali jsme to projít. Tady je vlastně málo trestů. A jiní, to jsou vlastně hrozně hrozivé tresty. Jako, a vlastně se neshodnou v rámci toho, jak to proběhlo a jak to vlastně do té paměti zasáhlo. A samozřejmě v rámci toho ta paměť funguje, ať už tím, když jsem zmínil Lidice versus Ležáky. Co se stane tím památníkem pro budoucnost? Jaké svátky se připomínají v rámci toho, kdy ta Heidrichiáda samotná se potlačí, protože je to příliš západní, teprve když přijde 68. nebo 60. léta, zase to jde nahoru dolů. Já jsem si teď i dobově procházel věci od komunistických historiků nebo historiků té éry, i když se stotožní se statečností těch parašutistů, tak to oddělí. Tak řeknou, ti byli stateční, ale bylo to buržoazně naplánováno. Jo, ten obraz se vlastně motá, ta retribuce tomu nenapomůže v tom trestu, která je vlastně svým způsobem jako plošná a velmi složitá, jak jsem říkal, u těch typizovaných příkladů. Abych nekončil jenom tak jako negativně, na místo závěru malá pozvánka, nemáte to daleko, když to teda přežijeme a zvládneme, protože už je to málo dní, tak od 28. května otevřeme v Národním muzeu výstavu Nikdy se nevzdáme, která její hlavní fokus je na 38 dní druhého stanného práva. Jakoby vás jako návštěvníky chceme vtáhnout do večera 27. května 42 a vyjdete z výstavy 3. července 42. S nějakým úvodem a závěrem a bude to těch 5,5 týdne, co se děje, jak vypadá veřejný prostor, jaké jsou osobní osudy a bude to trošku jiné. Bude tam méně Gabčíků a Kubišů, kdybych to řekl takhle, ale více těch rodin, více těch osudů, více prostě toho zákulisí těch bytů, kde se poslouchá rozhlas a čeká se, co bude. Je to směrem k té atmosféře, včetně samozřejmě z těch osudů poté a třeba těch retribucí, o kterých jsem dnes mluvil. A doufáme, že se to povede a bude to důstojná připomínka vlastně toho, co si připomínáte i tady v památníku, ať už přednáškami nebo dalšími akcemi a jak jste i tady vlastně hluboce zakotveni. Tak omlouvám se místo 60 minut 70, ale děkuji za pozornost.